Ahoj, děti! Na straně 20 jsme se dostali až ke čtvrtému cvičení. Prosím, čtěte zadání. Přečetli jste si. Matýsek znázornil čísla. Dokážeš napsat, o která čísla se jedná? Prohlédneme si první znázornění. To jsou znázorněné desítky a tato kolečka. Tak ta znázorňují jednotky 10, 20, 30, ano, 3 tři desítky, 31, 32. Takže zde je znázorněno číslo 32. Pojďme tady do interaktivního cvičení. Prohlédněte si znázornění, kolik je tady desítek, kolik jednotek, a řekněte barvu nebo číslo. 31. Jedeme dál. Kolik? Nebyla tam žádná desítka, pouze šest. A pozor. 35, stále zelené. Bude tam něco jiného i? Jednoduché. 20. Další. 12. Tak tohle si přepočítejte pořádně. Tak kolik? 39. Výborně. Jste připravení? Já si myslím, že ano, takže dokážete tohleto cvičení nyní vypracovat samostatně. Prosím, přerušte si video. Děkuji. Kontrola. Tak. 3 desítky, 2 jednotky, 32 máme. 2 desítky, 5 jednotek, číslo 25. Dvě desítky, jedna jednotka, 21. Tři desítky pouze, takže 30 znázorněno. 14 a tady není žádná desítka, ale 8 jednotek, takže číslo 8. Máte? Skvělé. A máme tady ještě jedno interaktivní cvičení na závěr jako odměnu za skvělou práci. Podívejte se, přečtěte si číslo a kde je znázornění. Řekněte barvu. Výborně, jedeme dál. Kde najdu znázornění? 32. Děkuji, zelená 12. A ještě 31 a poslední 21. Výborně, tak já si myslím, že tohle cvičení bylo velice hezké a zábavné.